To už je tak strašně dávno, nevím, no bylo mi kolik, asi 14 let, za války samozřejmě. Prohlížel jsem nějaký časopis a najednou jsem tam objevil Kluzáka. No a ten samozřejmě tam nebyly žádný rozměry, ale ten nákres mě tak inspiroval k tomu, že jsem si říkal, no jak to může být asi veliký, tak to bude mít rozměry, rozpětí asi 10 metrů. Jo, no, tak jsem to odhadoval, z toho jsem vyšel, no a začal jsem se tím zabývat, no a stavil jsem to, no ale to by trvalo dost dlouho, asi rok jsem na tom pracoval, že jo, a teď se nás sešla parta, chtěli jsme to zkusit, jak to poletí, a neměli jsme, já jsem do toho nemohl, protože my jsme neměli dost lidí k tomu, aby jsme to dostali do pohybu. Když jsem se poprvé odlepil od ty země a dostal se do vzduchu, tak to bylo úžasné. Tam jako na tebe nikdo nemůže, jo. Tam žádný starosti, jo. A prostě to se nedá popsat. Člověk takový osvobozený od všeho. Naprostá absolutní svoboda tam nahoře. Jo, a jako když je třeba den nějaký stresový a potom si tady uděláš 2 okruhy, tak seš z toho venku. Představit pana Bergera, výtvarníka, není vůbec jednoduché. Je to tak stejně u všech umělců, kteří se řadí mezi takzvané solitéry. To znamená, že jejich tvorba není na první pohled zcela čitelná a potřebuje další, hlubší vysvětlení. Tito umělci si většinou zamýšlejí nad jinými problémy, než jsou běžně třeba aktuální v dané době, a řeší ty věci výtvarně zcela po své vlastní osobité rovině. Pan Berger je úžasný v tom, že vlastně obsáhl většinu výtvarných forem, to znamená, on je sochař, je malíř, je grafik a je kreslíř. V podstatě tedy kresbu myslím ilustrací. Takže jeho tvorba je skutečně velmi rozmanitá a zajímavé také je, že se pohybuje v širokém rozptylu mezi předmětností až vlastně k abstrakci. A co je také důležité, že jeho tvorba v pozadí je inspirovaná nebo ovlivněná hudbou, která ho zajímá vlastně od jeho raných studentských let a které se věnuje celou dobu a v různé podobě i do svého díla transformuje. Jste rád, že se scházíme na Vyšehradě? Jaký máte v tomto místu? Chodím sem často, to je moje oblíbené místo. Já tady mám tady dokonce dom, který jsem dělal pro rodinu. Tady žena. Takže to jsou návštěvy častý a vždycky potom někde sedím na místě v klidu a rozumím. Pane Bergere, jak se to tak stane, že se člověk stane malířem? Totiž já si myslím, že je to tím, že člověk vyrůstá v nějakém rodinném prostředí, že je ovlivněn rodiči. No, můj otec byl řezbář, truhlář a řezbář, no, maloval, že ho, kreslil, postavil si dům, takovou dřevěnici, v které jsem se narodil. No a prostě v tom, když člověk vyrůstá, tak to už je poezie sama. A teď ten krásný pohled do českého ráje, na Trosky, že? Na Valčtín, na Hrubou skálu, potom až do Krkonoš bylo vidět. No, tak to jsou nezapomenutelné vzpomínky, já se tam pořád vracím. Pan Berger začínal jako vlastně by se dalo říci kubista, protože jeho první obrazy, které maloval ještě v době studia na Ukrajinské akademii, byly ovlivněny kubismem. A teprve později, ke konci 50. let, se dostává k takové té lyrické abstrakci, která byla tehdy u nás aktuální a samozřejmě ne vědomně, ale člověk nežije ve váku, tak se jí přiblížil, stejně jako to bylo v průběhu celé jeho tvorby, kdy můžeme některé aspekty
srovnávat s určitými vývojovými trendy, ale nebylo to záměrné, nebylo to nějaké vědomé poučení, ale logické přiblížení se v podstatě tomu, co bylo v té době aktuální. Když pan Berger vystudoval Ukrajinskou akademii, kde byl vynikající profesor Kulec, kterého také mnohokrát zmiňoval, tak už v té době začal tvořit. Byly to ty zmíněné lyrické abstraktní obrazy, byly to především krajiny, témata, taková krajina a určitý takový posun potom nastává právě k té ještě hlubší abstrakci, skutečné lyrické abstrakci v tom pravém slova smyslu. Potkávám slova. Znám je pouze v noci. Potkávám proměnlivé obrazy. Jsem při setkání dokonale nemohoucí, jejich melodie mě jen obchází. Slova noci nikdy nenapsaná ve dne zůstanou, jak je ticho přejímá. Jdou po obloze, ale ta se zvedne. Slova noci s očima otevřenýma. Obrazy, které nejsou tkané v plátně. V olejích je zrcadlení nevidí. Štětcem by se mistrům líhly špatně obrazy, utečenci od lidí. Hudba přítmí, nikdy nenapsaná v notách, tóny dodaleka nenosí. Do té vzduch se pomněnkama protáh. Hudba přítmí, vlny rákosí. Já je potkávám a znám je v noci. Utečence, proměnlivé obrazy. A jsem při setkání tolik nemohoucí, že mě hudba rákosí jen obchází. Já jsem chodíval hodně do městské knihovny, teda Národní knihovna, ale bylo to ještě tehdy na Vackově náměstí a tam jsem si oblíbil 3 obrazy. To byla španělská revoluce, že pak tam byl zrzavého lodě a potom jsem tam viděl takový obraz z dálky, který mě přitahoval. Já jsem slyšel hudbu, já jsem z toho slyšel Chopina. A tak jsem to prohlížel a říkal jsem si, jak je tohleto možný. No a tak jsem začal přemýšlet o tom, že bych vlastně se měl pokusit taky malovat hudbu. Přestože mě hudba vždycky velmi inspirovala, už ve svých začátcích jsem poslouchal, trvale jsem měl puštěnou nějakou gramofonovou desku nebo z rozhlasu, že jo? A to byli autoři, zejména francouzští impresionisté, že? Takovýhle. A teď najednou přišlo takovýhle zjevení, takový obraz, no a tak jsem prostě přemýšlel o tom, jakým způsobem se na to vrhnout. Vymyslel jsem takovou techniku strukturální, že říká se tomu asambláž, myslím, a informel se tomu říká. A tak to bylo už v roce 58, kdy jsem s tím začal a prostě mě to drželo, namaloval jsem několik obrazů, žena je začala pojmenovávat, ale když ono se to rozrůstalo, že jo, byla to vlastně inspirace 10. Mahlerovou symfonii. Ono se to rozrůstalo, tak jsme to zahrnuli všecko pod Mahlerovou hudbu, mahlerovské téma.
byť se, jak jsem říkala, jeho tvorba pohybovala mimo takový ten oficiální rámec a vlastně pan Berger se nespojoval s žádnými výtvarníky do žádných uskupení, tak jedno jediný byla výjimka a to bylo v roce 1959, kdy společně s Josefem Hamplem a dalšími 4 výtvarníky, kteří vlastně dnes upadli už úplně do zapomnění, tak založili skupinu A59. A ta skupina byla důležitá, byť neměla teda dlouhé trvání, ale byla důležitá v tom, že uspořádala 3 vystoupení. První neoficiální v ateliéru jednoho z účastníků, to byl Zahradil, ale druhé už bylo v roce 63, to bylo na Novém světě. Tedy onom Novém světě, kde Milan Knížák začal pořádat první svoje happeningové akce, to bylo už v roce 1962, tedy rok předtím. A ta výstava skupiny A59 tam měla zajímavý název Výstava na zdi, takže si každý asi dovede představit vlastně takovou tu spontánní výtvarnou jakoby výtvarnou reflexi na tu současnou tvorbu a na to dění, které tehdy bylo. A to třetí vystoupení bylo zajímavé v tom, že se výstava členů skupiny A59 dostala do kontextu s výstavou skupiny Šmidrů a bylo to v Letohrádku v Ostrově nad Ohří, kde díky takové osvícené pracovnici paní Čepalákové se tehdy vlastně uspořádala řada výstav, které by jinak neměly v kontextu toho politického dění vůbec šanci někde být realizovány. Takže zajímavá souvislost skupina A59, pan Berger a vlastně Šmidrové. Takže to bylo takové hezký setkání. To byla vlastně taková první a poslední jakoby taková organizace ještě s někým a jinak potom vlastně po zbytek své tvorby až do současnosti maluje a tvoří pan Berger vlastně jakoby solitér nadále. To byla skupina spolužáků a když jsme vystavovali, tak vždycky mě strčili někam do kouta, protože to bylo úplně jiný, než to, co dělali oni. No, takže si mě nikdo dlouho nevšímal. V Betlémské ulici mi udělal Placák, pan Placák mi tam udělal výstavu, že ho přišel, říkal, přijdu, odjel do Izraele, až se vrátím, tak vás navštívím. Skutečně přišel a vybral si tam pro sebe 3 obrazy a říkal, tak tyhle koupím a z těchhle vám udělám výstavu. No, bylo velký štěstí, že tam přišli sběratelé, takže se něco prodalo. Já jsem si se to prodával s těžkým srdcem, ale uvědomil jsem si, že můžu vydat monografii. No a skutečně k té monografii došlo. No a byl tam jeden zájemce, který měl různé průšvihy a to bylo, vrátil se z emigrace, no a po republice tady dělal různé výstavy. Jednu z nich taky udělal na Slovensku, kterou nazval Papež kouřil trávu. No, a to způsobilo veliký rozruch. A já jsem si říkal, tak to bude typ, který se na tohle pro tohle hodí. Tak jsem ho požádal, skutečně on sám taky koupil asi 3 věci, tak jsem ho požádal a on mi napsal úvod k té publikaci, no ale už nechtěl dál pokračovat, protože si myslel, že už napsal všecko, tak potom mi doporučil ještě paní doktorku Larvovou. V noci mě obklopují loubí ticha, barevná proměnlivá lákadla. Plující lunovodí nepospíchá, klenba je průzračností prochladlá. Vracejí se v ní okamžiky kdysi, nebo se kmitne třpitka, chytnu ji. Není to vyprávění, nezávisí. Míjí a dna se rozestupují. Ten soulad, po kterém se v toulkách touží, je tu a není, doprovází mě. Necáká bláto louhovatých louží, míjivé léto neví o zimě. Jak by to bylo milé do paměti ukládat vřelá slova budoucí, mít důvěřivost pátrajících dětí.
barvami jara vplouvat do nocí. Kromě toho malerovského cyklu, který je velmi rozsáhlý, tak samozřejmě se také Berger věnoval další tvorbě. Byla to plastika, dělal zvláštní takové jakoby abstraktní dřevěné sochy, které byly na pomezí abstrakce, někdy byly trošičku se blížily, jak je u něj zvykem té realitě. A ještě byly takové nahrubo opracované, pak je ještě opaloval nebo patinoval. Je to takový zajímavý soubor. Jeden jeho známý kurátor nazval tyhle sochařské práce sochařskými etydami, což mně přijde úžasný, protože je to takové jako velmi výstižné označení. A to bylo charakteristické pro ty 60. let. No, když člověk se pokouší dělat nějaké umění, no to přinese spoustu problémů, velké poučení a vždycky to přináší nějaké nové problémy. No a samozřejmě to nejsou jenom problémy, které se týkají profese, ale problémy přicházejí i zvenčí. No a na ty je někdy potřeba reagovat, takže já jsem se zabýval proti válečnou tematikou, protože jsem válku prožil. A samozřejmě mě zajímala vždycky ekologie. No a těch problémů bylo vždycky tolik, takže jsem nakonec nejenom v tom malířství, ale hlavně v těch grafických cyklech jsem na to reagoval. Takže jsem vytvořil několik cyklů, vždycky to mělo několik buď obrazů nebo grafických listů. No a to vlastně jsem dělal celý život. Vždycky jsem pracoval v nějakých takových větších celcích. No. A to byla různá témata, že jo, ekologická krajina, nebo malformovaná, no tak různě, nebo taky byly nějaký protiválečný cykly jsem dělal, že jo, protiatomový válce a takováhle témata mě dráždila. Já jsem si říkal, no snad jednou se to trochu změní, ale moc jsem to asi, jak je vidět, neovlivnil. V 70. letech se potom vlastně v té plastice objevuje taková ta ekologická výstraha, taková ta výstraha proti válce a tak dále, takže ty plastiky nabývají takový jakoby tvar určitých jakoby třeba prvků nějakého bujení a takových nežádoucích, prostě těch momentů působí depresivně. Ta tvorba v 70. letech jako působí skutečně depresivně a svůj odraz potom měla i v grafice, protože ty grafické cykly, i ty jednotlivé grafiky, kde mimochodem vynalezl svoji vlastní techniku, monografika se to jmenovalo, tak i v té grafice vlastně to spojení s tím tématem, které sledoval v objektech, velmi signální. A ta monografika, ještě jenom krátce, zvláštní technika, která je, jak napovídá ten název, je mezi monotypem a grafikou. Znamená to, že vlastně do černé barvy otiskoval určitou strukturu a to je právě ten odkaz na ty monotypy a pak samozřejmě následné přetištění, to je ta grafika, takže takový jeho osobitý taky přínos do té grafické techniky. No a kromě samozřejmě těch objektů sochařských, dřeva, které dělal v letech, abych řekla přesně v letech 60. a 70. tak se věnoval tedy paralelně ke grafice a té grafice se věnoval ještě déle, to ještě v 80. letech a ke konci 80. let dokončil i velký soubor grafický, obrovské formáty, jmenuje se soubor souvislosti a je v tom obsažený hyperrealismus té lidské figury, takže to má zase ještě další jakoby posun po té vizuální stránce. A kromě toho, jak jsem říkala, ještě se věnoval kresbě, to znamená té ilustraci, ale to je zase obrovitá část jeho tvorby, která souvisela také s překladatelskou a básnickou tvorbou jeho ženy Zdenky, takže to už je kapitola sama zase pro sebe velmi obsáhlá. Takže to bych řekla, že jsou takové ty nejdůležitější aspekty jeho tvorby a co je takové to hlavní stigma jeho tvorby, je také takové to
poselství humanity, prostě víry v dobro člověka, že vlastně všechno spěje k dobrému konci a to dobro zvítězí, což je na jeho tvorbě nesmírně pozitivní. Co to je za tu sílu, která udržovala a rozvíjela váš zájem? No, ta síla, to nevím, kde to vzniká, ale člověk má pocit, že musí něco dělat. Jo, a já jsem nevydržel nikdy, abych byl nečinnej. To by mě strašně vadilo a vždycky mě to strhlo do špatné nálady, že jo, do depresí. Tak celý život jsem něco dělal. Druhá věc byla to, že moje žena byla spisovatelka, básnířka a překladatelka, významná, že? Protože její věci jsou v památníku písemnictví. Tak jsme vlastně si nekonkurovali, ale spolupracovali. A ona prostě podporovala mě a já jsem se snažil zase vycházet vstříc jí, i když to byl jiný obor, ale nakonec jsme se sešli teda v ilustracích. A ta síla byla v tom taky, že člověk musí překonávat potíže a že to nikdy nevzdá. No a tím, že mě někdo skritizoval, tak jsem byl docela šťastný, když ale kritizoval takovým způsobem, že mě to pomohlo, že měl pravdu, že mi poukázal na chyby. A, takže to mám dodnes rád, že když přijde někdo a teďka mi to znectí, no tak samozřejmě mu za to poděkuju. No a vím, že od těch mých přátel je to vždycky upřímný. No a tohleto člověka drží celý život a pořád mu to pomáhá. Krásně. To jste spojil asi 2 nebo 3 otázky dohromady. No tak je to stručnější aspoň. Leďte, ptačí noty, v poplašných drátech podzimu na jih. Dojde-li na všivoty, pár útoků vám prominu k dýce nedozrálých. Ten obal, kterým putujete, je moje srdce rozšířené o planetu. Jak by se nepodobal kronice mnohaleté, nikdy ji nedočteme, ale je tu. Leďte, přeletaví, leďte na jih, dokud let nezastaví pár plodů zralých. Nevím, jestli můžu někomu něco poradit, ale jsou určitý typy lidí. Někdo chce na něčem hned zbohatnout. Že? A někdo věnuje celý život něčemu, nic na tom nevydělá a jen do toho investuje. A nakonec, když potom zestárne, tak buď to někdo uzná, anebo to odvezou někam na skládku. No tak to jsou asi tak možnosti, že co z toho života člověk má. No ale pokud je nějaký malý úspěch, něco se stane, že člověk má určitou naději, že se dostane do historie, no tak ho to velmi těší. No nevím, jestli je to můj případ, ale moje žena ta už v historii literatury je.
Můžeme. Jo, tak jdeš do vpáda. Leďte, ptačí noty, v poplašných drátech podzimu na jih. Dojde-li na všivoty, pár útoků vám prominu k dýce nedozrálých.